Tak pověstné červené tlačítko rekord, jsme live. Jak se máš, Peťo? Mám se skvěle, děkuju za pozvání, těšil jsem se. Taky jsem se moc těšil, dneska to bude krásný rozhovor. Já mám takový ekonomický zprávy, na začátek hnedka ráno jsem si dal kávičku a přečetl jsem si něco z té naší české ekonomiky a vykoukl na mě takový krásný článek na novinkách.cz. Udělal jsem z toho takovou jako zkrácenou zprávu pro vás. Na stát letos budou zaměstnanci pracovat o měsíc déle, a to do 24. června. To znamená, že zaměstnanec vydělává 6 měsíců pouze na daně, které platí státu, a pak až má svoje kapesní. Tyhle ty data zpracoval Liberální institut. A je to opravdu zajímavý, no, protože vlastně, když se člověk uvědomí, že v roli toho zaměstnance ta pomyslná jistota je vlastně v tom, že půl roku teď pracuje na stát, tak je to vlastně taková drzost mi přijde. Co si o tom myslíš ty, Petře? No, shodou okolností, já jsem se včera o tom bavil s nějakým jako mladým nováčkem a v podstatě ptal jsem se ho na to, jaká je výhoda být na živnost, jo? Že nebýt zaměstnanec. A v podstatě on v tom viděl, jako, že si může organizovat svůj čas a prostě, že si může dělat jako co chce. Tak jsem říkal, že to není úplně ono, ale že to je spíš jakoby o tom, že můžeš různě optimalizovat daně, můžeš prostě různě si s tím hrát, protože není jako důležitý, kolik vyděláš, ale taky kolik ti legálně zůstane. Takže v tomhle tom já vidím výhodu. A shodou okolností, já jsem byl zaměstnaný asi 3 měsíce svého života, takže... 3 měsíce, takže jo. Já jsem to měl jasný, no, hnedka. No tak... To byly krásná léta, ne? Já už si to nespomínám. Rozumím. Tématem dnešního živého vysílání a rozhovorem s Petrem Hofmanem je investiční byty jako nástroj pro budování finanční nezávislosti. A přesně pro takovéto témata vznikl tenhle ten podcast, tato živá show. Já vás, milí posluchači a diváci, poprosím, abyste nám dolů do komentářů napsali, jestli nás dobře slyšíte, jestli nás dobře vidíte. A když budete mít na Petra v průběhu vysílání jakékoliv otázky, tak je pokládejte a my se k něm budeme postupně propracovávat. Nějaké otázky už položil například Adam Vojnár na LinkedIn, takže se k tomu postupně dostaneme. Já bych Petra rád představil pro ty, kdo ho neznají, a to udělám dneska trošičku jinak, než jste zvyklí. A představím Petra v číslech, protože si myslím, že jsou to pěkná čísla. Petr je 20 let v obchodě, 12 let ve financích, 3 roky spolupracuje s developery a má za sebou přes 130 prodaných bytů, kde i zpětně vlastně investorům dokáže pomoci s nájemníky. Petře, přiblížíš se divákům, posluchačům, kteří tě neznají, a řekneš jim svůj biznesový příběh, nějaký ty hlavní vlastně události, jak bys zhrnul? Tak Juraj, já tě sleduju každý díl poctivě, takže jsem se trošičku připravoval. A trošičku jsem se i připravil na to, co tady řeknu, aby to bylo zajímavé. V podstatě to, co mi z toho vyšlo, tak jsem si říkal, že může být hodně zajímavý to, že já jsem vlastně ročník 78. A když byla revoluce, tak mě bylo 12 let. A v podstatě zjišťuju, jako, že jsou obrovský rozdíly mezi lidma, kteří se narodili třeba o 10, vlastně dnešní třicátníci. A že tady posluchači, kterým je dneska 40, tak ty mi budou rozumět, tak tím bych to asi zahájil. V podstatě představ si jako mladýho kluka, který mu je 12 let a teďka najednou jako v životě nebyl u moře. V životě nebyly takový ty věci, takový ty možnosti. Já si ještě pamatuju, že jsme chodili na hranice a když kamion nějak vyhodil plechovku koli, tak jsme ji sebrali a pak jsme si ji doma vystavovali. Jo? Nebo jsme sbírali hezký obaly od kartonu, jakoby od cigaret. Takže prostě pro nás byli idolové, tam to vlastně bylo ti 12 let, podnikat si ještě nemohl, ale chtěl si strašně jakoby být jako Američani, jako Italové, když přišla pobřežní hlídka, že jo, takovýhle věci. Takže v podstatě ten kapitalismus tady byl hodně, hodně jako nezralej, regulace nebyla téměř jako v ničem a v podstatě ty první idolové byly takový ty podnikatele 90. let, tak jak si je pamatujete. Navíc já jsem původem z Ostravy. Takže tam, kde je z Ostravy, tak víš, že tam to je fakt jako divočina. Tam prostě buď Nike máš, nebo Nike nemáš. Prostě na to je jiná země. Jako. Jo, takže bylo to jako takový zajímavý a úplně ty vzory nebyly jako dobrý. Navíc prostě já pocházím z hornické rodiny, takže v podstatě jako nějaká vysoká škola se u nás jako nezmiňovala. Jo, takže já jsem asi od 15 kšeftoval, bych řekl. V podstatě prodával jsem cokoliv, jo, petardy třeba ještě na škole.
s tím, že nesmí to házet na zvířata teda, že jsem vždycky takový, jako že ti to prodám, ale pod jednou podmínkou. Dále jsem pak trička s kamarádem vozil z hranic a prodával jsem to. On má dneska velkou kamionovou dopravu, obrovskou, jo, je nejlepší speditér Škodovky. Takže v podstatě ta touha byla jako velká, byl jsem takový ten typický prostě, který chodí na nějakou školu a všichni se mu smějou. Jo, známky nebyly nic moc, protože mě to moc nezajímalo. Ta škola, nějak jsem nějaká historie a takovýhle věci mě vůbec nezajímaly, zajímal mě fakt jenom ten biznis a jak prostě se dostat k moři, jak mít pěkný auto. Tenkrát to pěkný auto měl jenom někdo, neměl to jako, že jste si zóna na operá koupil jako jednoduše každý. Takže takovýhle byl ten začátek, no pak jsem vlastně začínal, prodával jsem kosmetiku dekorativní, jo, jmenoval se Rita, takže v podstatě, takže jenom vyslovit to slovo, když jsi nervózní, Rita, tak bylo jako těžký. Na první zkusku jsem 3/4 hodiny čekal v autě, pak jsem tam vyšel, za minutu jsem byl venku, za 30 sekund. Takže netalentovaný obchodník, ale v podstatě pak jsem dělal hodinky, pak autodíly, protože na hranicích s Polskem vlastně tohle to se řeší. A pak jsem ve 29 letech měl obrovský štěstí, že jsem přišel do financí, protože můžeš být jako strašně jako akční, můžeš chtít, ale pokud nemáš mentora a začneš vydělávat velký peníze, neumíš si optimalizovat daně, neumíš prostě, jako nemáš zkušenost s krizí a tak dále, tak v podstatě jako můžeš udělat jako velký průser. Jo? A v podstatě dá se říct, že jsem takový jako velký průser jako udělal, že jsem si to neuměl spočítat a ve 29 jsem začínal jako na novo. Takže závidím každému, kdo přijde třeba do financí v 18 letech. Jo, a byl jsem v MMK chvilku. 3 měsíce. Máš ještě zelený dres? Ale měl jsem tenkrát 7 BMW a byl jsem tak vymletej, že jsem si ho málem nechal fakt jako polepit, jo, ale naštěstí jsem měl krásný černý a jako bylo to zajímavý teda a byl to vlastně ta první zkušenost s tím, že dřív jsem podnikal tak, že jsme si nic neporadili, jo, prostě jsme šli na to kafe, ale každý měl ten svůj biznis a nedali jsme si to know-how a já jsem pak hledal biznis, kde mi někdo jakoby povede, bude mi radit, bude se o něco mít, ale jako mám neomezený strop jako vydělávání. V MMKách jsem byl chvilku, pak jsem měl štěstí, že jsem potkal Petra Huška a před 12 lety se něco řeklo, broker consulting a dneska v podstatě můžu říct, že nebylo nic jinak. Takže tímto děkuju Petrovi Hrubýmu a Petrovi Huškovi a Vilémovi Podliskovi a Krčmimu prostě za to, že tam jsem, protože mohl jsem být taky někde jinde a mohl jsem dneska na finance nadávat. Mm-hmm. Mě tam zaujala jedna věc, jak pro tebe moc důležitý je teda ve tvém životě, ve tvé podnikatelské dráze, kariéře, mentor. Co to pro tebe znamená? Hele, je strašně důležitý, aby na tebou byl někdo, kdo je prostě dál. Jo, já můžu říct, že já mám přímý vedení Petra Huška, pak už jakoby vedení brokeru, díky tomu, že mám OK Point. A v podstatě mám za sebou 8000 schůzek, 6000 brokerů a plus nějaký tisíce další. Ale prostě, když na mě mluví Vilém, tak Podliska od nás, tak v podstatě si myslím, že jsem úplně marný, jako jo. Takže prostě, jako, když seš v takovýhle společnosti, tak myslím si, že nejhorší, když seš nejchytřejší ve své firmě, jako osamostatnice a být nejhorší, tak ty, co od nás odešli a ode mě odešlo plno lidí, tak ještě chvilku vidí, že z toho těžej, co se tady naučili. Oni to říkali, proč bych tady byl za takovou malou rozdílovku, napojím se na půl a prostě budu tam a budu mít víc peněz. Ale postupně vlastně z toho trhu mizej, skončí na nějaký hranici finanční, což je ale je velmi slušná hranice. Já myslím, že kdokoliv půjde do financí nebo do realit, tak bude mít krásný život. Ale je důležitý prostě, aby ten mentor byl úplně někde jinde a třeba zrovna Petr Hušek nebo Petr Hrubý nebo Vilém, tak ty vlastně by asi nemuseli pracovat už dávno. Ale oni do toho šijou, že makají jakoby víc než já, takže jsou dál než to a já se učím od nich a vím, že se budu učit i v 60. A Petr Hrubej od nás tak má, nevím, abych panu Brabcovi nekřivdil, ale jestli mu je 85 a stejně ho má vedle sebe, jo, prostě a nechává si radit od něj. Myslím si, že to je extrémně důležitý. Teď nabírám hodně mladých lidí, já se jich ptám, co finance a oni normálně jako nemají na to špatný názor. Oni jsou jako nezatížený tou minulostí vůbec, jako, jo, takže a já jim pouštím video, kdo to neviděl, tak to Jack Ma, že z toho, říkám to správně, z Alibaby, kde vlastně říká, jo, že by se určitým věku měl následovat mentora a pak třeba v 50. makat na mladý, jakoby mladý, protože už jsou lepší než ty. Je to extrémně důležitý, podle mě. Jo, to je jako skvělá rada, no povídej. Pokud někdo má svoji firmu, neznamená, že nemůže mít mentora, jo, aby to tak nevypadalo. Já můžu být sám, mít svoji firmu, ale můžu mít vedle sebe někoho, nějakého prostě Kleky Petru, který mi radí. Může to být třeba manželka.
No, tak koukej na to tak, jo. Manželky, ale nevím, jestli to koukej manželky. Oni, no. Oni jako do té pozice mentora se velmi brzo dostanou, jo, takže. Ale za každým úspěšným mužem stojí nevyspaná manželka, jo. Takže jo, jo. Ne, já si myslím, že účastí mentorem to má něco do sebe a souhlasím. Ty pomáháš vlastně plnit sny lidem prostřednictvím financí, prostřednictvím toho, že vlastně nějakým způsobem tě osloví klient, zákazník a chce s tebou probrat jeho finanční plán, nějakým způsobem navrhnout vlastně, co dělat, do čeho třeba investovat, jakým způsobem věci optimalizovat. Co většinou lidi vlastně brzdí v tom, aby nějakým způsobem třeba přešli z toho zaměstnance do investora, anebo začali více řešit ty své finance. Začali si vytvářet takzvaně ty aktiva, jak říká Robert Kiyosaki. Já jenom krátkou vsuvku ještě k těm manželkám, abych neměl průšvih, jo? Takže jenom chci říct, že když slyšel jsem jednou, že když nevíš, co si máš myslet o svým obchodním partnerovi, tak se podívej na jeho manželku. Jo, že to o něm hodně řekne. Jo, tak když mu je 60 a má vedle sebe 20, jako prostě tak jako už to bude jako takový jako podezřelý trošičku. A v podstatě třeba ty nejúspěšnější lidi, jako je třeba Pavel, nebo ne nejúspěšnější lidi, ale příklad, jo, Pavel Nedvěd nebo Petr Čech, tak mají od 16 jednu ženu. Teď jsem si nabýt s Nedvědem, ten si teda odskočil teďka na chvilku. Ale asi myšlenka je jasná, jo. Takže prostě jako myslím si, že ty manželky jsou strašně jakoby důležitý a v podstatě moje manželka je jiná než já. Vůbec není obchodník prostě, ale jako obrovsky mě podporuje. A v podstatě, když mě bylo těch 29, tak najít si, najít si ženu, když seš nahoře, tak je fakt jako jednoduchý, jo. Ale prostě najít si nějakou, která s tebou projde i ty těžké chvíle a má tě fakt ráda a prostě takový, jaký seš. Ať se ti daří nebo nedaří, tak to je skvělý, jo. Takže na tohle dbejte, protože vždycky se vám dařit nebude, aby prostě jste měli někoho, kdo se vás zastane a zůstane s vámi. Co se týče toho, co jsi říkal, tak ty jsi vlastně ptal na to, jaký je vývoj u toho klienta, který v podstatě má standardní finanční produkty, jako je pojistka, povinný ručení a tak dál, pojistka životní a tak dál, a pak chce začít investovat na to se... Přesně tak, jakoby vlastně oni za tebou jdou jakoby za finančním specialistou, chtějí poradit ohledně svých financí, chtějí se třeba posunout ze svého zaměstnaneckého poměru a například třeba zdědit nějakou nemovitost, chtějí začít investovat a tak dále. Co je tam brzdí většinou? Protože já si myslím, že investor se rodí první v hlavě a pak jako těma skutkama, tak co si myslíš, že tam jako poznal hodně lidí z lidu, jak se říká. Tak co tam jsou ty věci, kterých se všiml? Já bych prvně řekl, že za náma lidi nechodí, jo, sami, jako minimálně, protože vůbec jako, hele, začít si investovat, anebo já bych se měl pojistit, asi když někdo je u autonehody, tak mu to jako dojde, jo, takže v podstatě tam je nějaký emoční jako zážitek, ale obecně my ty klienty musíme v podstatě jako aktivně jako oslovovat, jo. Proto když bych měl firmu s čímkoliv, s jakýmkoliv výrobkem, tak bych chtěl někoho s financí, protože ten finančník je neustále jako zvyklý, že ho lidi odmítají. Nikdo za ním nejde, jo, pak samozřejmě, jak si vybuduje reputaci, tak se to třeba zlepšuje postupně, ale prostě lidi se zase bojí, že by třeba chtěl po nich, aby investovali hodně peněz a nechtějí jako vydávat. Takže v podstatě tohle to je takový, že třeba to spojení s realitama nám přineslo to, že najednou lidi volají nám, když nabereme nějakou nemovitost a máme tam 20 prohlídek a je tam 20krát seznamka, takže ty reality byl jako zásadní krok, jako že jsme do toho vstoupili před 5 lety a strašně moc lidem to jako pomůže, jako ten klientovot, jo? Že prostě ty klienti, jako máme jich najednou tolik, že nevíme, co s nima, což jako vždycky nebylo. No a v podstatě to, co se ptáš, tak jako finanční plán je vlastně cesta, jo, a pokud bych vzal jako investiční nemovitosti, tak nebo investování do nemovitostí, nebo investování do fondů, tak v podstatě ty ten dům musíš nejdřív začít stavět, ten dům má nějaký pevný základy, to je zabezpečení, jo, takže pojistky nějaký, že pokud budu zdravý, tak vždycky, když budu šikovnej, vydělám peníze, možná budu za prací dojíždět, ale vydělám je, takže jediný, co mi to zkazí, je zdravotní problém, pak se řeší vlastní bydlení, řeší se jako spoření pro děti a tak dál, nebo takový ty základní cíle, a v podstatě ty investiční nemovitosti nebo vůbec investování je taková ta střecha, jo, takový, že otázka, jestli postavíš dvoupatrovej dům nebo pětipatrovej, tak jak se ti daří. No a v podstatě jako samozřejmě, jako co brání lidem jako investovat, tak před 10 letech, když jsi řekl nějaký podílový fond nebo slovíčko investice, tak to bylo zakázané slovo, tomu nikdo jako nevěřil.
to přes pojistku to nebyl problém spořit, ale jako do čistý investice ne. No a tak jako to se jako posunulo tím vývojem trhu, takže lidi už dneska jako důvěřujou, jo. No a pak jde jako o zásadní problém a to je to, že v podstatě ať lidi mají 40 nebo 80, tak jim nic nezbývá. Protože mají větší barák, prostě větší dovolenou a tak dál. Takže v podstatě stejně jako u pojistky, na pojistku má každej, jo. Když školím a někdo mi řekne, hele, a co když na tu pojistku nemají, tak na pojistku má každej, protože nějaký v průměru 3 až 7% příjmu. Takže průměr 5 je o tom, že člověk, který bere 10 tisíc, má pojistku za 500 a člověk, který má 100 tisíc, tak má pojistku za 5 tisíc a to je spravedlivý. A v podstatě jakoby v těch investicích taky na to každej má, aby si těch 10% jako odkládal. Ale vede tomu nějaké rozhodnutí a tam už záleží na kvalitě toho konzultanta, že dokáže jako vizualizovat ty cíle, aby prostě si to ten klient dokázal představit, že to je jako důležitý. Takže jakoby ta obava nebo toho brzdí je vlastně to, že si myslí, že na to nemá peníze ten klient? Nebo... Tak jako samozřejmě někdo má nedůvěru, aby tam ty peníze jednou měl, takže samozřejmě ten konzultant to s ním musí jakoby probrat a vysvětlit mu. Jeho klasická otázka je jako, a je to garantovaný? Takže to musíš jako zvládnout, tohleto jakoby vysvětlit. No a v podstatě jako tohleto jim brání a prostě obecně, já si myslím, že třeba největší problém, já mám strašně moc jako klientů, kteří jsou zklamaný v bance. Oni prostě si myslí, že jsou VIP klienti v bance, že tam jsou 20 let v tom ČSOBčku a vlastně jako oni postupně jako rezignují do toho, že vlastně postupně už ani nečekají žádný výnos. Jo? Já mám jednoho doktora 70-letýho klienta a on říká, hele, hlavně když to neprodělá. Si už po těch 20-30 letech už nečeká, že mu by v té bance vydělali. A ono to není o tom, že by to neuměli vydělat, ale jde o to, že v podstatě v bance přijdeš, oni ti kouknou na účet, máš tam 300, oni řeknou, tak na jak dlouho byste to dal? Jo? A ty řekneš, já nevím, na 5 let, jo? Protože tam vidíš. A vlastně tím pádem musí udělat konzervativní portfolio poměrně, nemůžou jako to nějak zariskovat. A vlastně to, takže i to portfolio, jak ho složíš, tak je mozaika a vlastně s různýma likviditama a musí to být jako zajištěný, co by se stalo, kdyby, jo, v investičním dotazníku je, očekáváte, že dodržíte tu investici, ale může se stát, že do toho šáhnete, jo, a takhle to jako ladíš, takže v podstatě je to nějaká posloupnost prostě celého toho procesu a pak do toho zapadají ty investiční nemovitosti, protože v podstatě to je třešnička na dortu. Já třeba investiční nemovitosti nabízím top 20% klientů. Jo, prostě jenom těm nejlepší. Není to, že bych tím začal. Je to tím, že to je vyústění prostě toho, jak máme postavený ten dům. A pokud máš vlastně produktově všechno, tak vlastně se to navzájem jako i zajišťuje, jo? Že dostatečně silný vlastně v tom kapitálu a pak si může vzít na páku jako peníze. Takže nějaký coaching, jo? Já ty klienty koučuju, já jim neříkám, co mají dělat. Já jim vždycky říkám, hele, já vás chci koučovat, já vás budu vzdělávat a já vás budu zkoušet. Proč jsem vám založil takovou pojistku? Proč jste na smrt pojištěný takhle? Já to chci od vás vědět. No, protože mám hypotéku a pak jste říkal, aby to bylo pro děti. A někdo to, máme roční servis, tak někdy to trvá 2, 3, 4 roky, než prostě se to, než toho klienta jakoby vzděláš. Rozumím. Ty jsi tam už vlastně nakousl takovou jako jednu zajímavou věc a to jsou, co přináší do biznesu reality finančním poradcům. A co to vlastně pro tebe znamenalo, když vstoupili reality do broker consulting? V podstatě já jsem byl za to rád, protože jsem už byl v MMKách, jo, takže jsem jakoby tušil nějaký potenciál. Dokonce jsem byl nějaký... Já se slyším od... Pozvěná, jo. Tak, takže v podstatě já jsem byl za to rád a myslím si, že ani firma netušila, jak to bude velký. Jo? Já jsem trošku tu zkušenost měl, tak jsem to tušil. Ale rozhodně jsem neodhadl jakoby tu formu. Tam jde o to, že v podstatě byla regulace pojistního trhu, 5letý storno a tak dál, takže v podstatě najednou člověk se musí jako přemýšlet vlastně, jak má vlastně složený to co jako dělá. Já se jako za to nestydím, já myslím, že pojistka tam patří do toho portfolia a v podstatě ale jde jenom o to, že jako nějaký, všechno má nějaký vývoj, trh se vyvíjí, ty se vyvíjíš jako obchodník a tak dál. No a v podstatě to, co nám jako nejvíc přinesli, tak je vlastně to, jak už jsem říkal, že najednou prostě máme mraky klientů, protože já třeba teďka prodávám jeden projekt a já mám 100 čísel nebo 100 lidí, to máme vlastně horkou linku, takže v podstatě ty lidi zavolají a my na ně máme kontakt. A když jim zavoláme, tak můžeme říct prostě, vy jste nám volal na tu nemovitost, moc se omlouvám, ale prostě bohužel už je to prodaný, nicméně stavte se za mnou do kanceláře, koukneme se, co tady máme.
a budeme se bavit dál. A to prostě nebylo. Jo? Dřív se prostě buď zbral doporučení, trénoval si doporučení, anebo se prostě nastudený. Takže tohle byl zásadní jakoby průlom. A hlavně slyšel jsem, že v Americe jsou nejlepší poradci, který umějí finance, reality, daně. Jo, prostě ten klient chce řešit všechno pod jednou střechou, ono to k sobě patří, to znamená, realitáci by se měli učit finance a finančníci zase umět perfektně prostě ty reality. Jo, já často slyším třeba od realitáků, hele, to jsou akcie, tomu nerozumím, já rozumím bytům, jo. Ale vlastně, pokud mám mít investiční nemovitost a mám být připravený i na výkyvy na tom trhu, což je jako přirozený, každý finančník ví, že pokud někomu děláš podílový fondy a zodpovídáš za to, že by tě jako zlinčovali, kdyby těch stovky klientů, kdyby prostě se něco dělo, první se obrátí na tebe, tak si dáváš sakra pozor na to, jak to stavíš a hlavně počítáš jako s výkyvama na trhu. Prostě to, že teďka přišla krize, je úplně normální a je potřeba na to být prostě připravený, akorát teď to je koronavir a v podstatě vždycky v té krizi jako vítězí ty připravený. Jo. Takže strašně, my bychom to zvládli, jo, i kdyby ty reality do toho nepřišly, tak my máme tak jako dobrý to vedení firmy, že vlastně oni ten parník, jako když je ten parník, tak prostě obrátí jako ne jiným směrem, ale prostě, že rozšíří, tak jsme otevřeli OK pointy a další, jo, prostě jako plno aktivit, které jsou k tomu našemu biznesu. Ale ty reality se zavedly a paradoxně, jakoby, já proti tomu trošku bojuju, jo, ale jako plno finančníků se stalo realitákama, jo, že prostě oni jako nabrali nemovitost a teďka prostě jako najednou zjistili, že to dostání se k tomu klientovi je přes tohleto mnohem jednodušší, protože oni mají provizi z toho bytu, který prodají, nebo z toho domu, pak ten, kdo prodal ten dům, tak má ty peníze, takže je může zainvestovat, teď tam má 20 prohlídek, 6. mu to prodá a v podstatě co s těma ostatníma? A když je šikovnej aktivní obchodník a umí komunikovat, tak normálně z prohlídek překlápíme prostě, máš 6 prohlídek a nebo 10 prohlídek a z toho je 4 na hypotéku, i když to nekupujou s náma, že si to u nás nevybrali, že si to vybrali od někoho jiného. Takže vlastně fantazie úplně. Fantazie, všem to doporučuji. A ten trend je jednoznačný na tom trhu. Partner s Nextem, Fincentrum, nebo jak se jmenujou teďka, Swiss Life to je, nebo s Fincentrum, já už se v tom. Teď neúčastně, co myslíš? No bylo Fincentrum, teď jsou Swiss Life, myslím, takže. Je to hodně, no. Tohle přesně nevím. Já tady asi půjdu k dotazům. Milí posluchači a diváci, jestliže máte na Petra nějaké dotazy ohledně toho, jak třeba budovat nějaké portfolio z investičních bytů, nebo vás zajímá cokoliv z financí, tak se ptejte. A já tady půjdu na dotazy, který má Adam Vojnar. Adame, zdravíme. Taky zdravím Adama, sleduju. Realitní investor. Tak, jste cashflow investor, nakupujete, prodáváte, vykupujete v exekuci, nebo máte byty jako spoření a tak podobně, anebo mix všeho možného? Já jsem se na tyhle otázky nebo na tuhle otázku připravoval, abych nebyl příliš jako kontroverzní. V podstatě obecně si myslím, že investování do nemovitostí je věc, která za prvé je potřeba, trh potřebuje investory, protože tady není vybudovaná jakoby komunita investorů, tady to nepřebíráme od rodičů, tady se to teprve učíme. Takže já odhadnu, když pokud by bylo na trhu třeba 5% lidí, kteří rozumí investičním nemovitostem, že neřeknou a jsou problémy s nájemníkem a podobně. Takže v podstatě jako my nutně potřebujeme jako investory, protože je obrovská poptávka po bytech na nájem a když se podíváš na Hořice, není tam ani jeden byt na pronájem, když se podíváš na Strakonice, na prostě malý města, na Chotěboř, jo, prostě na tyhle ty 20-30 tisícový města. Investoři jsou jako potřeba, jo. A jde o to, že v podstatě je to, dá se říct, jednoduchý, když to jako pochopíš, tak je to jako strašně jednoduchý. Je velmi jednoduchý jako pokračovat v tom, že máš jeden byt, druhý byt, třetí byt, desátý, dvacátý a ty se jenom musíš rozhodnout, jestli prostě chceš mít v životě 10 bytů, nebo 20, nebo 3, protože i když budeš mít 3 byty, tak v podstatě na tom budeš dobře. A nebo 100 bytů. A jestli chceš mít prostě, jestli chceš chodit na exekuce, já ještě odskočím, jo. Já jsem měl call centrum na studený volání. A pak někdo nakreslil na semináři smutného a veselého smajlíka. A položil otázku, jaký chcete mít klienty.
Jo, takže když budu brát vydělávání peněz, jde i na ty studený kontakty, na ty smutný smajlíky, ty, který vám pak mezi dveřma jako neotevřou, nebo vám pět schůzek spadne. Hmm. A nebo se soustředíte na budování jakoby kvalitní ty komunity klientů a pak tam nejsou ty starosti tolik. A stejný to je jakoby v tom podnikání nebo v tom směrování. Já myslím, že ten, kdo kupuje byty v Mostě, že koupí za 2 miliony 6 bytů v Mostě, tak já neříkám, že dělá špatně. Mm-hmm. Ale třeba já bych nechtěl. Já tohle nechci řešit. Já prostě nechci mít ty dny prostě s těmito lidmi jako trávit a nic proti ním. Ale prostě jsou tam větší, jakoby přináší to problémy. Mm-hmm. Co se týče exekucí, nic proti tomu nemám. Ať to prostě klidně dělá a v podstatě pokud je tam ta hrana, kdy je to jakoby, že připravím babičku o barák, tak jestli za ní půjde, já říkám, tohle bych v životě neudělal, ale dovedu si představit, nikdy neříkej nikdy, že někdo se může dostat do problému a teď nebudu řešit jako vlastní vinou nebo nevlastní vinou, co je vlastní vina, jako seš neskušený podnikatel, nezažil si krizi, uděláš průšvih, nebo prostě manželka je s manželem a prostě ten manžel udělá dluhy a ona je v podstatě v tom napůl, jo. Takže jako nejsou ty dlužníci jenom ty špatní, jo, prostě nejsou to jenom ty hlupáci, jo, prostě finanční gramotnost nemáme na školách, může se to stát plno lidem. Mm-hmm. A v podstatě dá se nějakou exekucí nebo vyplacením jako pomoc někomu, takže proč ne? Jo, ale já prostě vždycky chci pomáhat a vždycky chci jakoby ten, prostě vydělávat jako tou cestou, abych z toho měl jako dobrý dojem a hlavně legálně vydělávat mraky peněz. Říká se, že peníze nekazí charakter, ale peníze ho ukazují, tak já vždycky říkám, jak máme takovou tu přirozenou, jako, ale já moc peněz nechci, to je blbý a takhle říkám, nechtěje, jako, jo, prostě je dobrý chtít peníze, ale ty můžeš třeba potom pomáhat, jo, takže v podstatě exekuce mě nezajímají mě byty malinký nějaký, já nechci jich mít 100, a v podstatě zajímají mě prémiový byty pro prémiový klienty, nemluvím moc, abych tě pustil do dalších otázek. Úplně v pohodě, povídej, já bych si tě když tak korigoval. Jo, tak když jak mě koriguje, jo, protože já se fakt jsem schopný jako rozmluvit. Je potřeba si uvědomit, že nájemníci před rokem 2019 a po roce 2019 jsou úplně jiný. Jo. Mm-hmm. Když někdo šel do nájmu před 5 lety třeba. Tak když to vezmeme konkrétně teda na tebe, aby jsme se vrátili k Adamovi otázce, takže ty kupuješ byty z novostaveb? Ano. A pronajímáš? A pronajímám. Mě tady zajímá jedna otázka, protože jakoby já to vím, i jsme se o tom několikrát bavili. Není to běh na dlouhou trať, protože přece jenom jako byty z novostaveb jsou určitě dražší a člověk vedle toho musí mít podle mě slušně rozjetý biznis anebo něco zdědit nebo větší finanční hotovost, aby nějakým způsobem ho to i bavilo, jo? Protože jako vzít si hypotéku na 2 a pak mít z nájmu 4 jako super, ale na druhou stranu z těch 2 jde udělat víc. Víš, kam tě mířím? Jako? Hele, vím, kam tě míříš, jo. Prostě bojím se, že nebudu stíhat všechny ty myšlenky. Hmm. Ale já na všech bytech vlastně vydělávám na začátku jako hodně peněz, jo. Protože vlastně jak obecně, jako tam byla výborná věc, jo. Tak je potřeba jako říct, na co já se soustředím. Já se soustředím na prémiový byty pro prémiový klienty, pro prémiový nájemníky. To znamená, ten byt musí být krásný, aby ten krásný nájemník, jo, prostě tam chtěl jít. Mm-hmm. Musí být výjimečný na tom trhu. Já kupuju byty, že má předzahrádku, nebo má balkon, nebo má, je to jediný byt na pronájem 4KK v regionu do 30 km a tak dál. A v podstatě jde o to, že já jsem třeba koupil byt 4KK za 39 000 za metr a 10 minut odtamtud je Hradec Králové, kde je 68 000 za metr. Ten rozdíl v těch bytech je 3 miliony korun. A vedle, o kousek vedle, se prodávají byty za 50 000 za metr. A jelikož vím, že developeři stavějí 35-40 000 za metr, záleží, jestli to je vlastní firma, nebo jestli mají svoje chlapy, nebo to, tak v podstatě já vím, že to kupuju dobře. Nekupuju spekulativně na krátkou dobu, kupuju jakoby dlouhodobě a vždycky tam mám tři možnosti. Jedna je, přeprodám to ještě před kolaudací, takže příklad, to očekávání od tohohle města je, že rozdíl teda s Hradcem je 30 000 za metr. Hlavně ten byt je unikátní, není to jedno z 2KKček, ale je to 4KK v regionu a tak. A v podstatě, když to skočí jenom na 50 000 na metr nebo na 45, tak na tom bytě vydělám 500 000 nebo 1 000 000 korun prostě jenom za rok. Jo? Kolaudace je za rok a půl. A já můžu buď to přeprodat, taky jsme přeprodali, takhle třeba za 3 měsíce 300, 500 navíc, přeprodat můžu.
nebo si ho můžu nechat prostě na vlastní pronájem, to znamená, že ho budu pronajímat, že to je škoda, dostal jsem nabídky na tyhle superkupy, abych si vydělal rychlý 300 nebo 400, já jsem to nevyužil, protože to byla škoda. Hmm. A v podstatě jako vím, že ten byt budu mít hnedka pronajatej. A upřímně, tam je asi zásadní, aby posluchači pochopili, jo, prostě, že já mám svůj biznis, který má neomezený růst, to znamená, já si dobře vydělávám standardní cestou a ty byty jsou pro mě jenom jakoby hračka. A já to prodávám lidem, který taky dobře vydělávají. Já jsem řekl, že to prodávám top 20% klientů, protože já si myslím, že tohle je v tom naprosto zásadní i u těch podílových fondů. Prodávat to lidem, který si to můžou jako dovolit. Já prostě nemyslím si, že by každá paní jako z Kauflandu ve vší úctě měla mít investiční byt, jo. A prostě když rozmělním tu pozornost na celý trh, tak pak jako budu prodávat byty všem, ale budu řešit takový ty jako starosti třeba, nebo možná částečně zodpovědnost, jestli někdo obchod takhle dělá, ale já prostě prodávám byty top 20% klientů, který už mají podílové fondy, který už prostě mají přebytek. Pak akorát řešíme, jestli cash, jo, jaký mají vztah jakoby k půjčkám, k hypotéce, nebo teďka řeším s jedním multimilionářem, že dá 50%. Jo. 50% páka. Takže já se soustředím jako na tuhle komunitu, o který si myslím, že prostě je na to jakoby připravená. Jo? Takže tak, ale rozhodně to není tak, že bych jako kupoval drahý byty. Jo? To je spíš o té analýze toho trhu a v podstatě ten můj byt je výjimečný. Jo? A když mám byt před zahrádkou, tak je třeba v regionu do 30 km jediný. A to bydlení je emoční. Jo? Takže můžu říct teďka ty před 2019 a po? Klidně. Jo. Jde o to, že v podstatě dřív byl nájemník podezřelej, byla vysoká vlastně, dostal si 100% hypotéku, byla vysoká popularita vlastnického bydlení. Když si přišel do práce nebo do hospody a řekl si, že jsi v nájmu, tak se ti všichni vysmáli, že jsi úplně hloupej. Jo. Takhle to prostě bylo dřív, protože tu hypotéku mohl dostat každý. Proto vlastně jsou vykoupený byty, protože stádovitě chodili ty lidi a kupovali to, ať už na to měli nebo neměli, jo? Tak. A teďka vlastně máme mileniály, oni netouží vlastnit, jo? Oni chtějí cestovat, jo? Máme singles mnohem víc, jo? Berou se po 30, rozvody jsou strašně moc a tak dál, jo? Takže prostě ty lidi touží být v nájmu a vůbec jim to nevadí. To nejsou žádný jako z exekucí nebo něco, úplně normální, super klienti, ale oni chtějí platit do něčeho, co za to stojí. To znamená takový to, že ten byt jenom vymal. V podstatě jak zase u tak sklidím. Já nekritizuju nic, protože i když koupím starý byt, a já klidně koupím starý byt, když bude jako to stát za to, tak tam budu mít takovýho nájemníka, středního třeba. A když prostě koupím výjimečný byt, tak prostě na tom trhu vždycky je nějaký klient, který si to může dovolit. A pak se dostávám teda k závěru, že pokud já jsem bonitní, nebo v podstatě dokážu si své peníze vydělat, tak existují dva druhy spoření. Jeden je poctivý, to znamená, že si každý měsíc na svoji rentu odkládám ze svého 100%, třeba 10 tisíc. Každý měsíc platím 10 tisíc. A nebo mi moji hypotéku, respektive můj investiční byt, takže tu moji investici platí můj partner, můj obchodní partner. A můj obchodní partner je nájemník. A když on mi dá 10, tak já jsem spokojený. A když by byla krize, tak já to úplně v pohodě snížím na 7. Já jsem svýmu nájemníkovi teďka v krizi, on mi nevolal, ale já mu říkám, chci se zeptat, jak jste na tom s prací, a tak jsme doma a tak. Říkám, pošlete mi teďka jenom 6 tisíc. Snížil jsem mu to o 6 tisíc, protože to je můj obchodní partner, to není někdo jako ten nájemník, jakože ten je špatný, jo, to je ten problémový a já jsem ten borec jako podnikatel. Prostě já těm nájemníkům přistupuji, takže já mám na trhu nějakou roli, on má na trhu nějakou roli. A když bude chtít koupit vlastní, tak mu rád pomůžu. Rozumím. Milí posluchači, diváci, jestli máte na Petra nějaké otázky, tak je pokládejte. Dívá se vás celkem dost, takže pojďte do Petra. Mě by zajímalo, vlastně my se celou dobu bavíme o novostavbách, což jsou vlastně nějaké developerské spolupráce. Zaměřuješ se vlastně i na, ve své práci, myslím broker consulting, zaměřuješ se i na jiný segment bytů, než jenom na novostavby a spolupráci s developery, nebo jsi tam dal takzvaně all in? Hele, já se cítím jako finančník, jo, to znamená, že prostě já, když bych měl možnost nabrat jako dům,
a teď tam udělat tu video prohlídku a tak dál, tak já bych to radši předal, jo, svým realitákům. Já bych chtěl mít v týmu jako realitáky, který prostě do toho makají třeba jako buše jako Kuba Krčmář, jo, že to dělají fakt kvalitně, věnují se těm prohlídkám, mají ty věci na skladě, aby tam udělali ten home staging a tak dále, jo. Ale já jsem prostě finančník, jo. A finančník prostě je o tom, že já mám zodpovědnost prostě za ty klienty a budu nefinanční nezávislost svoji a finanční nezávislost její. Ty investiční nemovitosti mi přinesly to, že najednou já skutečně můžu lidem vytvořit renty. Můžu to ovlivnit, protože standardně by klienti museli ze svýho jakoby hodně peněz vydávat. Takže v podstatě každý na to třeba nemá, nebo mají velký výdaj a tak dál, nebo vracejí do podnikání. Takže vlastně, abych řekl, že, jako, že moji klienti budou mít 50 000 rentů v 50 letech nebo 55, tak můžu říct, že po 12 letech jich moc nebylo. Mm-hmm. A najednou, když můžu využít jako levný peníze z trhu a nafouknout to portfolio toho klienta o investiční byty, tak jako finančník je to o tom, že prostě líbí se vám, chcete si na rentu naspořit ze svýho, nebo by se vám to líbilo, kdyby vám na to naspořil někdo jiný. Mm-hmm. No tak jako chci ze svýho, já těm bytům nevěřím, tam jsou problémy s nájemníka. OK, řešíme fondy. Jo? Když řekne prostě, no tak to víte, že by se mi to líbilo, tak si vysvětlíme, jak fungují investiční nemovitosti a vlastně nabídnu mu tohle a neříkám, že jedno lepší než druhý. Je to vlastně vedle sebe, je důležité, abys byl silný na obou stranách. Tak a v podstatě, tak jsem vlastně odpověděl na otázku, jo? Takže soustředím se vlastně na ty novostavby, protože to je navoněný, naleštěný produkt a já jsem zavedl u nás ve firmě pojem sklad, protože ty, když vlastně se s klientem domluvíš na tom, že mu uděláš nějaký podílový fond, třeba nějaký spoření na 15 let v něčem, ano. Tak vlastně skočíš do skladu, tak dneska jedeme už teda elektronicky, ale skočíš do skladu, vytáhneš ten papír a prostě řekneš mu, tady máte ten produkt, jo, ten jsme společně vybrali, nebo ten doporuču. A u těch bytů to je tak, že prostě řeknu, OK, rozumíme si teda, takže investiční byt. A v podstatě, takže chcete spíš větší města nebo menší města a on řekne, no Prahu moc ne, radši menší města. Dobrý, tak máme tady prostě Olomouc, Brno, sorry, Brňákům teda, takže je Praha a zbytek, takže v podstatě máme tady Olomouc, Brno, Český Budějovice, mám v Karlových Varech byty, v Jičíně byty, v Novém Městě byty a tak dál. Jo, a v podstatě jako já mu dám jako z bomboniere jako vybrat, takže nejdu ani do sporu, protože kdybych zastupoval jeden projekt, třeba v Kladně, tak nabízím jenom Kladno. Ale já si prostě zajdu do skladu a vytáhnu si ten produkt, který potřebuje. Takže já jsem vlastně, já to beru jenom jako rohlík, jo. Prostě ten investiční byt si často lidi představují jako ježišmarja, velký byt a tohleto. Já to beru jenom, že to je vlastně administrativní úkon, podepíšeš nějaký papír, na tom papíře je prostě kupní smlouva nebo smlouva o smlouvě budoucí nebo rezervační a vedle toho je další papír a to je hypotéka. Jo? Takže v podstatě je to mozaika jako toho, jak se to celý jako tvoří. Rozumím. Máme tady první dotaz od Jakuba Černého, já ho dám tady na obrazovku. A dobrý den, jakou výši LTV doporučujete na investiční byt? Ale já myslím, že to je, že na to se odpovědět úplně nedá. Díky za ten dotaz, protože jako je zajímavý to rozebrat určitě. Já prostě jak pracuji, jak těm klientům vidím do peněz. Já vidím jejich příjmy, jejich výdaje, jejich to, tak prostě já je znám, jakou mají odolnost vůči jako riziku. Jak jsou vlastně, jak berou to zadlužení v podstatě, jo, takže jako já můžu vědět, že dobrý je půjčit si ideálně 100% nebo 90%, jo, ale záleží, jaký je ten klient, jo, jaká je celková jeho jako situace. Teďka řeším jednoho klienta, který chtěl koupit za 7 milionů 2 byty cash a já mu říkám prostě, že to je škoda, jo, že je dobrý peníze odnocovat prostě a pokud můžete si půjčit prachy zadarmo na trhu v podstatě, za inflační peníze, tak prostě jako je dobrý aspoň nějakou páku využít, tak jdeme do toho pade na pade, jo? Takže v podstatě tím docílím to, že ta hypotéka není taková, není vůči splátce, jo, není to tak, že jako jedeme, ten start je takovej, že tu moji hypotéku platí ten nájemník, jakože to je 0-0 a pracuji spíš s tím dlouhodobým růstem nemovitostí a přes inflační doložku a tak dále, jo, i toho nájmu a úmoru hypotéky. A prostě tady on ten klient je za 50% jako v klidu, já nevím, třeba hypotéku má 6, nájem je úplně v pohodě 11, takže i je odolnej vůči tomu, že z toho nemusí být nervózní, anebo naopak, když je krize, no tak na 3 měsíce to prostě pošle dolů trošku ten nájem a pomůže tomu nájemníkovi, jo, prostě jsme partneři. A není to
Jakoby ten poměr vlastně v tom výnosu, dá se říct, není škoda zainvestovat do bytu, z kterého budeš mít profit až za 30 let? Ale já nemyslím, že to je o tom, že jako profit a tak dále. Myslím si, že já jsem odchovaný tím, že v podstatě jedinou možnost, jak se zajistit jako na rentu. Jo, jaký máme možnosti v životě prostě zajistit se na důchod nebo na rentu? Jedině tak, že něco koupíme ze svých peněz. To znamená, jakákoliv páka, jo, prostě je pro mě jako zajímavá. Neřeším, jestli to je 4% nebo 6%, jo. Já hlavně tomu vůbec nerozumím, těmhletěm počtům. Protože v podstatě já vždycky jenom slyším, jako půjdou nemovitosti nahoru nebo půjdou dolů. A já se říkám, jak nemovitosti? V jakém regionu? 2KKčka, 4KKčka, kolik jich na tom trhu je, jo? Budou developeři stavět v recesi, nebo naopak stavět nebudou, jo? Kouknu se na to, podívejte se na graf od roku, nebudu říkat 1989, vemte si to od roku 2000, jak se choval ten trh, jo? V podstatě je potřeba pochopit jakoby inflaci a je potřeba vlastně pochopit úmor jistiny a úmor a v podstatě, jakým způsobem roste nemovitost jenom přes inflaci. A ty nůžky se vám už po 5, po 7 letech jako rozevřou, jo? Takže když bych to vzal, tak v podstatě pro mě jako je zajímavý to, i kdyby mi ten nájemník splatil 50% mojí hypotéky, tak oproti jakoby spoření do standardních fondů, tak je to o tom, že nevydávám 100%, ale jenom 50%. No a samozřejmě ten růst nebo prostě celkově ty jako zisky a pasivy a podobně, tak vznikají třeba i z toho, že vlastně časem jako splátka hypotéky zůstává stejná, ale nájem ti roste přes inflační doložku a můžeš to třeba přeprodat a tak dále. Jo. Prostě pro mě to je produkt do portfolia, ale žádný oběd není zadarmo. Jo, občas jako slyším, že někdo jako od toho jako čeká jakoby příliš. Jo? Žádný oběd není zadarmo a prostě jako může tam být, že občas to budu muset podržet já, proto je důležité, abych byl silný i v příjmech. A v podstatě jako těžko odhadnout. Dneska spočítáš, kolik je nájem, kolik dostanu tržní nájem a kolik do toho dám. Takže ti vyjde nějaký výnos, ale nevíme tu budoucnost. Jo? Mimochodem já teda říkám svoje zkušenosti a já se jako určitě ještě mnoho věcí jako naučím. Jo, takže, ale takhle to prostě teďka cítím a třeba, když jako jde cílit na nějaký jako spekulativně, až bych řekl, jako prostě na Airbnb a podobně, a pak najednou prostě slyším, že Airbnb a teď lidi panikařej, jo, prostě tak jako chvilku to prostě vydržím a pak zase budu jako rejžovat, jako, takže si nemyslím, jako, že měl bych víc klidu, bych řekl, jo, víc jako v pohodě vyhodnotit. Dobře, já děkuji Jakubovi Černému za super dotaz. Tak, já bych ještě zmínil, že Petr má velice zajímavou skupinu na Facebooku, která se jmenuje Investoři do nemovitostí ČR. Takže, milí posluchači, diváci, přidejte se tam, já tam určitě jsem, už jsem tam další dobu a Petr a prakticky jako i ostatní členové tam dávají velmi zajímavý obsah, takže jestli vás zajímá investování do nemovitostí, anebo již jste investorem, tak se přidejte do skupiny, do Petrovy skupiny na Facebooku Investoři do nemovitostí České republiky. ČR a mě by... A na Instagramu, OK. A mě by zajímalo, jak je vlastně tvůj nějakým způsobem jako plán ve vytváření realitního portfolia tvůj osobní. Chceš mít třeba, jako máš nějaký cíl 20 bytů v novostavbách na pronájem, nebo jak se na to díváš? Hele, já jsem si prošel ve 29 a jako fakt těžkýma jako chvílema, jo. A já celkově, jako můj přístup k životu je takovej, že mě práce jako extrémně daří, baví. V podstatě, jak se říká, že Jarda Jágr taky není naštvaný, když druhý den ve 47 jede na zápas do Třince, jo. Prostě já se nedovedu představit, že bych jako nepracoval. Mě baví to jako tvořit a cítím jako obrovskou zodpovědnost jakoby vůči svojí rodině. Jo, když máte 3 děti, tak prostě on to něco jako stojí a máme soukromou školku prostě a takový ty věci vidím, jak to strašně jako důležitý. Rozhodně jim nechci dávat peníze, chci jim dát obrovskou finanční gramotnost, jo, do toho života. A v podstatě jako chci hodně jako ty nejlepší školy. Jo. Myslím si, že to je důležitý i kvůli jako kontaktům a ty školy už v Čechách jako jsou. Hele, a tím, jak vlastně jsem jakoby byl jako na dně úplně a
prostě nějakým způsobem, ne že bych přehodnotil život, jako že už peníze nepotřebuju a takový ty, jo, ale chci to dělat jako v pohodě a já nepotřebuji být jako super jako bohatý, jo, prostě nějak jako miliardář nebo stamilionář, jo, prostě normálně to budu pokračovat jako dál, ale já prostě, moje rodina jsou moje rodina a pak klienti. Vemte si, že když máte 1500 klientů třeba, tak vlastně opravdu, kdyby se něco nepovedlo, tak ty lidi jsou na vás jako naštvaný a to nechcete. Takže v podstatě jakoby, musím se postarat o to, aby jako každý klient dostal servis jednou ročně a tím, že jsem začal dělat investiční nemovitosti, tak jsem začal vlastně, jsem dostal jako nástroj k tomu, jak z mnoho lidí udělat, který chtějí, než jim to budu tlačit, tak skutečně jim pomoct k tomu, aby třeba těch tu nějakou rentičku měli, aby prostě měli jako tu svobodu a tak dál. Takže já přemýšlím nad tímhle, jo? Já přemýšlím nad velkou skupinou lidí a já jsem spokojený už teď, jo. Já jsem koupil 4 byty za poslední 2 roky, v podstatě ty všechny byty jsem koupil na úrovni 30 tisíc za metr, dá se říct, jo, takže v podstatě tím, že vidím i k těm developerům, zkuste si být developeři, jo, zkuste si třeba v Praze postavit něco a koupit si pozemek a za 8 let prostě teprve stavět a když to všechno dobře dopadne a tak dál, jo, takže ona to není sranda, jo, ona to není sranda jako pro nikoho, jo, a v podstatě já chci normálně jako to budovat a chci to budovat tak z těch jako hezkých věcí a radši mít těch bytů míň, ale mít tam takový ty hezký nájemníky, ty jako hezký rodiny a byl krásný pocit, když jsem prostě tyhle mladý rodince snížil ten nájem a oni byli úplně jako vděční a chci to dělat takhle, jo, prostě chci ten trh jako mu pomoct a vydělávat win-win, jo. Takže nevím, ale chci tam mít vždycky zajímavý byty a každý byt, který koupím, tak bude s přidanou hodnotou. Buď větší, předzahrádka, balkón velký, terasa, já mám ty děti, takže vím, jak je důležitý kočárek, že jo, prostě dát si na terasu a takovýhle věci, no, takže tohle je můj odpověď. Jo, výborně, dobře. Milí posluchači, diváci, já budu rád, už se blížíme ke konci dnešního živého vysílání. Já budu rád, když Petrovi napíšete zprávu nebo e-mail, který aktuálně zveřejním na obrazovce. Napište mu, jak se vám dnešní rozhovor líbil, nebo jestli se chcete porozlížet po nějakém novém investičním bytu, tak se podívejte, zavolejte nebo napište Petrovi, on se podívá, co má aktuálně na skladě. Přesně tak. Přesně tak. Ještě tady máme dotaz od Tomáše Urbyho, doufám, že to je správně. Díky za skvělý stream, jsme rádi, že se líbí. Mohu Petra poprosit o názor na investici do nebytových kancelářských prostor pro menší firmy z hlediska návratnosti investic? Já strašně děkuju za tenhle ten dotaz, protože tento celý jako potrhne. Jo. Já vlastně si beru to bydlení nebo prostě i jako celkově, já jsem začal studovat školu mezinárodní vztahy vejšku a já jsem vlastně pochopil jako celkově, nebo mi to dalo jako celkově jako pohled, jo. A my jako společnost obrovsky jako by bohatneme a já se koukám vždycky dolů, jo, prostě problémy jsou v Sýrii, ne tady, jo, prostě my jsme na tom skvěle, žijeme v nejlepší době a tak dál. Dlouho nebyla válka, takže i díky tomu se máme tak, jak to nejto ekonomický cyklus. Je potřeba uvědomit si, že do toho nevstoupila válka. A v podstatě strašně jakoby bohatneme. Ještě tady nepadlo, že v Německu je 70% lidí v nájmu. V Čechách je 30% lidí v nájmu. Teďka je to obrovská šance pro investory, protože se to bude takhle jakoby převracet. Nebo prostě není důvod si myslet, že tady bude něco jiného než ve vyspělé Evropě, protože my už jako vyspělá Evropa jsme. A tím, jak bohatneme, tak vlastně chceme krásné věci. Chceme krásnou dovolenou, krásné oblečení, krásné auta a chceme krásné byty a chceme krásné kanceláře. Já řeknu teďka příklad, tak v centru Hradce byl pro, vlastně dům, který byly tam kanceláře, posilovna a tak dále. A v podstatě byl, nikdo to nekoupil 10-15 let, prostě bylo to hnusný v centru Hradce. A kolegové to koupili a udělali to krásný. Jo, prostě udělali to krásný, udělali hezký ty kanceláře, udělali prostě nádhernou budovu, reprezentativní pro ty firmy. No a ty firmy, i přesto, že dali tržní nájem větší, tak prostě tam chtěli být. Takže prostě není to o tom, že si spočítáte dneska, že na nějaký
barabizně prostě budete mít jako větší výnos, ale je to o tom, abyste vždycky měli nájemníka, aby ty lidi u vás chtěli bejt, jo, prostě. Protože ta budoucnost a ten inflační jako růst, berme inflaci 2,5% v průměru, jo, tak si spočítejte, že to je o 40% víc za 15 let třeba a to jako nemovitosti rostou jako větší to. Takže odpověď na tuto otázku je, že je dobrý celkově jako diverzifikovat svoje portfolio, něco do fondů, něco do bytů, něco do kancelářských prostor pro menší firmy, ale i moje manželka, která chce mít logopedickou ambulanci, v podstatě bude chtít hezký prostory. Hezký prostory na dobrém místě. Takže nekoukejte jenom, jak vám to vychází dneska, ale lidi chtějí prostě hezký věci. Jo. Dobře, děkuji za zodpovězení dotazu. Jaká je tvoje golden message pro posluchače a diváky? Já vždycky dávám prostor vlastně hostům ke konci pořadu, ke konci živého vysílání, aby vlastně dali nějaké své tvrzení, nějakou svoji radu, nějaké své know-how do toho realitního pléna. Tak tady máš prostor, Petře. Vydělávejte tak, abyste za sebou nechávali pozitivní dojem, pozitivní stopu, protože peníze utratíte, ale reputaci máte jenom jednu. Dobře, krásný slova, jako zajímavý zamyšlení, myslím si, že to tady ještě nebylo. Já ti, Petře, moc děkuju, že jsi přijal pozvání do této realitní show a doufám, že posluchačům se to líbilo stejně jako mně. Budu rád, když hostovi napíšete, jim to vždycky udělá radost, pak mě píšou, že jim někdo napsal, že se mu to líbilo, takže to je úplně ideální stav. Samozřejmě budu rád, když se vám Juraj Sutter Show líbí, že to zazdílíte, dáte komentář, like, najdete to na Facebooku, Instagramu a YouTube. A přeju vám, milí obchodníci, krásný den, ať se vám daří a ať vám obchod jenom zkvétá. Ahoj. Ahoj, mějte se.